Na louce u koupaliště proběhl v rámci celoměstských oslav letecký den. Zábava pro malé i velké přilákala na akci všechny věkové skupiny návštěvníků a rodiny s dětmi. Příchozí obdivovali vystavené letecké modely nejrůznějších velikostí, typů a barev. Největší vystavený model měl rozpětí křídel až 360 cm. Letečtí modeláři předváděli ve vzduchu jak vrtulníky, tak akrobatická letadla a nechyběly ani rychlé modely stíhaček. Co všechno mohli návštěvníci na leteckém dni vidět a zažít? Během dne jsme zařídili, že byly výhlídkové lety vrtulníkem Robinson. Jsou tu zde modely k vidění a hlavní program soutěž pro děti, která byla naprosto úžasná. Jaké disciplíny jste letos připravili pro děti? No, tak disciplíny byl hod do branky, hod na cíl a hod do dálky. Protože jelikož díky počasí, že se nám to trošku oddálilo, tak aby jsme se vešli do toho časového harmonogramu. Děti se snažili proniknout do tajů létání a hodit letadélko tak, aby dolétlo co nejdál, ale viděli, že je tu mnoho neznámých faktorů, které mohou let úplně zhatit. Jaká disciplína se dětem nejvíce líbila? Mně se líbila asi ta do dálky. Jak se také zve do té branky? Asi hod do dálky. Ten prohod brankou. Nejlépe si s házecím letadýlkem a větrem poradili tito vítězové mladší kategorie soutěžících. Třetí místo si vybojoval Jiří Štícha. Získal bronzovou medaili, pohár, stavebnici modelu letadla a tašku upomínkových předmětů. Druhé místo získala Bára Humlová. A vítězem mladší kategorie soutěžících se stal Vojtěch Huml. V kategorii starších dětí si třetí místo vybojoval Daniel Pešek. Pohár, medaili a ceny za druhé místo získal Alexej Horňan. Zlatou medaili, pohár za první místo v soutěži a stavebnici letounu získal Jiří Alberovský. Jakou měl radost ze svého vítězství? No, mám dost velkou radost. A která disciplína se ti nejvíc líbila, Jirko? Nejvíc ta disciplína se mi líbila hod do branky. Ale nakonec i počasí se vydařilo, sluníčko vysvětlo a přilákalo na louku u koupaliště spoustu zájemců, jak o vyhlídkové lety vrtulníkem, tak o předváděcí lety modelů letadel či dětskou soutěž. Za vydařenou akci patří poděkování nejen organizátorům, ale také městu Kralupy za grant na podporu zájmových aktivit.